Šaukem jauka nazar lidi, vítám vás opět u Shadow of the Tomb Raider. Minule jsme s Larou skončili přesně na tuto místě, prostě jsme se už připravovali na slaňování, což je podle mě taky další nová dobrá věc, která je tam samozřejmě teďko nově přidaná a rozhodl jsem se, že to od ty prostě změny jak kanálu, tak i to, jak, co na tom mém kanálu bude, jsem se rozhodl, že to budu střídat takhle. Shadow of the Tomb Raider, Simící, ta čtvrtá série, ve středu bude nějaký ten vlog a takhle se to prostě bude střídat. Protože říkám, mě to prostě nedalo a měl jsem chuť na další díl, protože říkám, je to prostě úplně vážně skvělý, sice žádný boj, ale říkám, já jsem se to fakt, že jako jedině ráda. A zase je to už o něco lepší, už nám zase Lara běhá krapet rychleji, jak jsem říkal, ono to za pár dní bude dobrý. Pak už se přece suká nahoře i ta textura a říkám, ono to bude dobrý, v pohodě. Hlavně se nechci zabít hned tady. Ale i kdybych se přizabila, tak už se nebudu muset stěžovat na ten jako jak vždycky začala, protože to bylo prostě šílený, jak v Tomb Raideru 2013, tak i v Rise of the Tomb Raider, říkám, to bylo úžasně prostě začala. A v Rise of the Tomb Raider to taky nebylo o nic lepší. Já říkám, tady žádný zvuk, žádný ječen úděsný jako předtím, tady máme o to hezky svatý klid. Takže mě ty smrti tak nebudou švát. Co to bylo? Vidíte? Nic, žádný ječení. To bude jenom názor na ukázka, že nejčí. Já jsem se vlastně zabít vůbec nechtěl. A jestli to nečítaný je náhodou prostě jakože fakt pěkný. Já vím jak, jenom jsem blbě na to naskočila. Proč se kraje, bude lepší si pospíšit, no jasně. Protože oni už jsou tam taky na cestě ty trendy a ten doktor Dominic, nebo jakže se to čte, nebo Dominic, já se já fakt říkám, nevím. Jo a ty to bude chtít tam pěkně nějak přes... Co zas? Šitko, ona furt věčně šituje už celou dobu. Každým dílem je to šitování větší, vždycky něco tak shit, prostě je to hájit. Tak jo, hezky takhle. Teď pěkně přeběhnou na druhou stranu. A teď skočit, už nám to tam dává signál. A teďko říkám, teďko taková těžší čas, říkám, nerada bych se zabila, fakt, že říkám, nerada. Tak by to chtěl asi se nějak slanit, že ano. Ují. No, teď se musíme rozhoupat. No říkám, teď jsem to fakt podělala. To jsem přesně čekala. A teď nás to hodí zase úplně šíleně naprosto daleko. Ach jo. Mě to těší, než se zdá. Nechat se tam je tady o tom. No, pospíšit. To se tě fakt jakože lehce řekne, aby na to nesměla být tím pádem takový dřevo, aby si mohla pospíšit. Jak jsem říkala už v Tomb Raider 2013, se mnou to bude, ona bude mít ještě těžký, ne voda samozřejmě. No říkám, tady nebudou těžký boje, ale zase tyhle si hrozný krkolomní věci tam jsou špáně, jakože mi tam celkem chybí to
přeskakování na tom lani, prostě to přehoupávání, jako bylo v rejsu do Tomb Raider, ale kdo ví, říkám, možná to tam snad bude, jak jsem nebyli zvyklí z rejsu do Tomb Raider, snad jo. Říkám, samozřejmě jsem to hrál jen do nějakého místa, nehrál jsem to celý, takže říkám, nevím, co mě tam ještě může čekat. Já bych se potom nedívala zase, že tam prostě budou nějaký ty voje, protože na konci rejsu do Tomb Raider to bylo fakt, že naprosto šílený prostě. Já jsem se prostě díval, že jsem toho Konstantina nakonec zabila. A nebudeme 52 rejsu do Tomb Raider, to už máme pryč a teď se hezky budeme věnovat aktuálnímu Shadow of the Tomb Raider, co tady teď zrovna máme na stole. A teď si to nepoto. Teď si to hlavně nepodělat. Prostě jednoduše zhoupávat, to je jednoduše. No na tom není zase až tak... No dobrý, hezký dopad. Jo, je to tady. Ne, to je připomněné prostě jak ve Shreku, jak jsem si to jenom prošla anglická. Ne, this is it, je to tady. No tak houby. To je naprosto hustý, temný zákoutí, prostě jsme v hrobce zase opět. Nejradši bych ji do toho zadku nakopla, ale říkám, ona za to nemůže, že se jde tak pomalu, pořád ještě stále. Je to zase lepší než v první části, ale říkám, proto je zase žádná sláva, že jsem si mohl říkat, jo, to se fakt v ohoně zrychlilo. A za pár dnů mi to bude běhat. Jako těm ostatním let's playerům, co to dávají prostě na YouTube. Hlavně to poznám dobře na tom zaměřování, že už to nebude tak hrozný. Už mám tu ruku mnohem pevnější, mnohem jistější, už mi to zase tak neklingá, protože předtím já jsem toho chlapka vůbec nemohl střelit, protože to prostě vůbec nešlo pořádně zamířit. Sakra. Zase jsme to podělali. Je, no to je jedno, stačí se takhle schejbnout a pohodíš se zase. Ježimaria, krysař, tady bude krysař. A ty si říkáte, co jako vážně krysař v Tomb Raideru? Ne, jsou tady jenom krysy, není tady krysař. Samozřejmě v Tomb Raideru, tak co by dělala taková plátková postava v Tomb Raideru, že jo? Taky ne. Já se těším jako na ty zvířata, na ty kapibary, jak tam jsou, což já vím, že jsou tam kapibary a ty gepard nějak, prostě nějaký tyhle divoký zvířata. Ty, ale není ta voda úplně úžasná? A jo, levce to rola jsem. Ty bláho, to je ale naprosto hustý. A protože je mínus něco, že plavání pod vodou je strašidelné, co mi to jako kecá, teď mě to jako strašidelné vůbec nepřipadá, že ti přijde právě naopak jako že... Ježišmarja, úhoř, elektrický úhoř! Jestli si vzpomínáte na Ankh, malý faraon, tak tam jsme zrovna si z toho elektrického ohře dělali baterku do toho stroje času. Jasně, to se krapet nadechneme. Říkám, to je dobrý, že nemusíme plavat prostě v kuse, protože tady mi ale, já mám za to, že tady mi jakože vydrží jako díl jako s tím plaváním, jakože to je jako, že fakt, že vodost, protože v Rise of the Tomb Raider tam bychom byli jakože fakt už nezmrzli. A dost jako z Rise of the Tomb Raider, už toho tady bylo akorát dost s Rise of the Tomb Raiderem. Takže teď už by to snad stačilo, ne? To je takový zbytečný šoking a ono nic. Ty, ale to je naprosto zase šílený. Říkám, já bych se tam normálně zbláznil, jako
Mě ne, nevadí, je takhle ještě v těch skalách, no to jako fakt nevím. Ještě no teda hus, no hezky, hezky. Ten názor kámen, a teď jako co? A to člověka ještě ta voda vysvěle, jak prostě nemůže dýchat a pak taková panika přichází v tu chvíli. Já se vsázím, že Lara má úplně teďko hrozný panický strach, aby to prostě nezavilo, nebo aby prostě se neudobila kvůli tomu, že by došel dech. No říkám, já tady mluvím o zavalení a jak sotva to dořeknu, už nás to zavili. Ježišmarja, hele na mě. Tam tady ne tento. Já se nezapůjdu hrozně bál, že to nejde. Říkám, to co je fakt hrozně emotivní hra, už po druhý zmiňuju, že to hrozně vtáhá do hry. Neříkejte mi, že jste se teďko nebáli, tyjo, já mám moje srdce pomalu v kalhotách, no to zase ne, to bych zase přehnala, ale prostě mě to hrozně vtáhlo do hry, že jsem měla pocit, že jsem pod tou vodou taky normálně. Neříkejte, že jste takový pocit neměli, protože ne, tak to fakticky krapet nechápu. Jasně, chápu, chápu. A teď se právě blížíme k logické hádance, kterých je teda v tuto hře jakože nespočet. Ne, to jsem podělala, to jsem podělala. Jako poprvé, proč vyskakuju? No, protože právě já jsem zvykla, že když slyším tu ten zvuk, že jsou tam ty budeky na zemi a že mám skočit, tak právě, no jo, automatika prostě, to bylo automatický reflex. Nebo to zkusíme přefiknout? No, sice tam jsou, a teď už aspoň nás nemůžou překvapit, že vidíme, že tam jsou, že? To prostě není nějak nečekaně. Jo, furt nám to tam píšu, když už jsme přece jenom na kameru že skákali, ne? Tak to přece není žádná novinka. Wow. A já říkám, to je fakticky jako Underworld, to prostě není o tom pochy. Ten, kdo prostě zná Underworld, nebo Jonah, mě viděl, jak jsem ho natáčela, tak by měl prostě vědět, že se to tomu fakt, že jako hodně podobá. Ježišmarja. Přeskočit, přeskoč! Ježišmarja, to vypadalo normálně blbě, že se fakt zabiju. I can tell it's causing tremors. Teď! There's a pyramid. I'm gonna get to the top. Jasně, musím se dostat nahoru, to chápu. Takže jo, fuj, jsme nahoře. A teď budu muset zmáhnout instinkt. Protože já totiž tu logickou hádanku prostě jinak neudělám. Dřevo, kašlu na dřevo. Laura, how's it going? No, jak to jde? There are platforms that can help me reach the top. Jasné, že jsou tady nějaký platformy. Jaký platformy? To jsou přece ty, ne? Prostě nějaký věci, nějaký zvěrky, s kterýma se můžu dostat nahoru. Že tady něco vezmu, nějaký náčin z krabice. Říkám, to se bude prostě hodit, znáte na vylepšování těch věcí. Ty říkám, doufám, že se to pamatuju, protože fakt jako jasně. A tady vidíte, že nám svítí modře tyhle ty planky, takže prostě jednoduše musíme vzít vozejk a prostě to protlačit těma prknama. Ještě, že jsem si to zvolila na to easy, protože to modrý nám signalizuje, že to prostě s tím máme něco dělat. Říkám, já bych na to vůbec nepřišla, ze začátku skákala tam vepředu a tam si vepředu jsem neměla co dělat. Sakra, vozejku se nějak nechce. No jasně, já už chápu. Který potřebuji použít lanu. Vlastně, ona to ta Lara sama řekne, no tak chytni to sakra, ne, snad to umíš vytáhnout, ne.
A do prče, co jen se vypadá špatně, tak jsem se to asi podělala, budu muset se vrátit na checkpoint. No dobrý, nebudu muset, já jsem jenom to měla správně udělat napřed, že jsem nejdřív měla vytáhnout to zrovna pak zkusit ten vozek, no. To je v celku jedno, jestli to uděláte tak nebo tak, jde vám to na stejno. No, teď bychom měli jít zase nahoru sem, hele. Takže jo, co svítí modře teď. To je hezký, já mě svítí modře momentálně teď konic. No, abych šla jako za vozejkem, abych pravdu řekla. Bláho. Já se tady úplně motám. Pomoc. No teď jako baborat sakra. A já jsem říkala, tam mě nepomáhá ani ten instinkt prostě vůbec. Tady by měla být nějaká tučna s tím vozejkem. Měla jsem radši dělat semíky. Tam žádný logický haremky nejsou. A ne. Možná se seknu, ale my to zvládneme. Možná to se bude trvat dlouho a s tím jen běháním kort. Svojí chůzi. Ne, ty kravajzna. A tak jak chodí pomalu, furt ještě pořád nejde prostě pořádně ovládat. Protože jsou, ty logické hádanky easy. Mě teda jako moc easy, fakt jde, že nepřijdou, fakt jako vůbec. No tak hele, když mě to dal sem, tak bych asi měla teda skočit sem jakože. Když si to teda ta hra asi přeje, tak by to snad mělo takhle jít, ne? Aj! Ty krása. Hlavně nespadnout pro všechno na světě. Co se děje teď? Jaký božené, co je zase blbě. Teď já jdu dobře celou tu dobu. Teda teď jdu dobře. Tak. Potřebuji zamířit. Já jdu zase opět na začátku, nic moc, ale říkám, to se vylepší, to snad vidíte, ne? Když nám to svítí a posílá nás to sem, tak bychom tady asi logicky měli bejt, ne taky. A co bude tady? Ne, to jsou nějaké části od něčeho toho.
A ty sbírat stejně nemůžu, protože první část už jsem propásla, ta byla totiž před tou vodou. Než jsem vůbec do ní vlezla. A tady je ta točná. Já myslím, že to bylo už tam předtím, a ne až tady. Já si popletla místa. No teď! No teď je to místo, ne? Teď taky ne. Jasně, že musím prostě dostat vozejk na tu točnu. Tak jo, díky Laro, já jsem vám helpla. Tak nakonec dobrý, už jsem doma, už jsme doma. A teď už to, teď už by to nemělo být vůbec těžký. I can rotate the turntable with that crank. Jasně. Rotate, chápu, prostě otočit to nějak dobře. No zase myslím, že tady neskysne, fakt říkám. Že já jsem to kupovala. Teda ne, to jsem říct nechtěla. Že tady těch logických hádanek bude prostě halda. Jak si to pamatuju z toho videa, tak provazama to má být směrem k nám. A pak už by ta páka měla přestat svítit modře, jak už, tam prostě si nemáme co dělat. No, takhle. Takhle by to asi mělo být. I can tether the cart to this crank. No, ale nekecej mi. Hele, já si to tady přepiknu. Co, pane, umíš přepiknout? No, mačkala jsem to. Ještě jsem to mačkala. Já nevím, co se divím, že mi to prostě nechce reagovat. Protože to, i když je to už třetí den, já ne, zatím ještě dobíhá druhej. Přes jsem říkal, že to vyšlo v 7:30 nebo nějak takhle. Tak furt prostě... I can tether the cart to this crank. Potom nemůžu chtít bůhví jaký zázraky ze začátku. Stejně jako nemůžu chtít zázraky po Tomb Raideru jedničce. Akorát vtip je v tom, že teďko se to netočí. Je tak proč jsem ten prostor přešmykávala. Když ho tam nakonec potřebuju. No právě, ten provaz tam musí zůstat hezky. I can tether the cart to this crank. No počkat, teď jsem tam viděla něco modrýho. Zpátky, zpátky. I can rotate the turntable with that crank. No, a teď mi to modrý zmizelo. Že to signalizovalo, že jsem měla, to nekecej mi furt, víš, jak musím lezeš na nervy. No, teď je to modrý, ty to vidíte. To je modrý. I can rotate the turntable with that crank. Já furt mi to kecá. Jo, co mám s tebou dělat, jako řekni mi co? A já to stejně otočím provazama teď kočanou k sobě, protože já už fakt jinak jakože nevím. Stejně se na tom zasekávám bez tak. Jestli si tady zase nějaký chytrák říká. Tato nedohraje. No tak dohraje, tak vás si zklamu, ale já to jen to překonám a překonám nakonec si celou hru, takže nechci tady
nějakýho možná pomyslného chytráka slyšet, že to nedohraje. Teda, že to já nedohraju. A to hezky to hraju. Překonám tuto minihru a překonám i další a pak překonám i ty boje, i nějaký žilen pohromy, i ty zvířata a nakonec překonám celou hru. No. I can rotate the turntable with that crank. Já ten instinkt radši ani macička nebudu, protože ona mi furt říká to samý dokola. No. Teď si to převyknout musíme. Ty kam to jdeš? Tady máš bejt. Ty jo, ona mi to tady podlejza, tohle to není limbo. Tak jo, já si tady stoupnu sem. Neby to mít dřevo, tady nic nevidím. A neměly by ty provazy spíš být tady, abychom to spojili s těma provazama? Ježišmarja. Já jsem byla ve škole a oni po mně ještě tady chtěli, abych myslela. Člověk si myslí, že se vrátí domů a odpočne si od myšlení. Ne, evidentně ne, protože on musí myslet furt věčně tady. Říkám, já to nesnáším, já to prostě nesnáším. A to mě ještě vytáčí to, jak se mi úplně šíleně hejbe. Já vím, že kdybychom dělali teda nedělali tu logickou hádanku, to by to tak nešlo, je pro vás. Jak s tím asi chci otáčet, když tam nemám ten pitomý pro vás, tak je logicky, ne? Já zkusím, co se stane, když to zkusím jakože zapojit sem. Aha, možná to má zrovna co dělat tady. A teď bude říkat něco jiného. I can use the crank to pull the cart up the slope. No nechci nic říkat, já bych to teďka jenom fikla a nechala to tam prostě to, tento přejezd. Jak jsem říkal, provazy nemají být šelem ke mně. No. Stoj. Já se tu pokouším, říkám, nějak vykoumat. Ale mě teďko nepomůže ani instinkt v tu chvíli. Mě to ty provazy už fakt normálně začínají fakt totálně mácet. Tak jo, já budu otáčet tou točnou, když mi to teda tady tak chytře radíš celou dobu. Jo, a nemohla bych si říct, jestli mám otáčet doleva nebo doprava, to by bylo zase hned konkrétnější. To je zase otáčení široký pojem. No takhle, ano. Přesně takhle, no, přesně, ještě, no. Přišla jsem na to sice bohu jde, ale přišla jsem na to. Teď to se čipnulo, ono to na to narazí, pak se jen to bod prostě, bod to. A půjde to. No, krásně. Přesně takhle. Říkám, varovala jsem vás.
Nebo aspoň jsem to nějak takhle říkala, že to nebude lehký. A já už nemám moc času, takže nazdravím se příště.